Krabička na oběd. Nedaleko za rohem jen kousíček, u Amy v jeslích je králíček. A teď, kdo dokáže najít tohle? Aha, mrkev. Tady. Ano, to je ona. Dobrá práce, Bingu. Tak dobrá. Tady máme další. Rajče, už ho vidím. Tady. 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 Správně, našel jsi rajče. Jupi. Dobrá práce, pando. Zbožňuju rajčata. Fuj, já mám rád banán. Já zase mrkev a rajčata. A jahody, brokolici a hrozny. O, Sulo. Ze všeho toho jídla mi začalo hrozně kručet v bříšku. Kdo by si dal oběd? Já! Pando, koukni na mou krabičku na oběd. Hobity, vrn! Hele, Bingu, koukni na mou krabičku na oběd. He? Jsou stejné! Hele, Flope, jsou stejné. To ano. Moje ne. Páni, koukni na tuhle. A nemá stejnou jako ty ještě někdo? Ne, nalepila jsem si tam tyhle nálepky sama. Takže nikdo na světě takovouhle nemá. Je jedinečná. No, tak proč jsem tady úplně sama? A čekám tu, než si před naším obědem umyju ruce, no? Tak jdeme! Už jdu! Tak pojď! Tak, vidím, že máte nové krabičky na oběd. Ano, a je na nich hopitý vrn. A jsou stejné. To ne. Ale ano. Hotovo, Bingu. Jo, hopitý vrn. Pando, umí ta tvoje tohle? Ano. Tak jo, Bingu, umí tvoje tohle? Ano. Tak jo, Pando. Umí tvoje tohle? Hopity vrn. Páni, nevěděl jsem, že to umí. Hopity vrn. Hopity vrn. Hopity vrn. Vrn. No, zdá se mi, že vy dva rošťáci nemáte hlad. A? Tak já vaše jídlo sklidím. Ne, ale já mám hlad, Amo. Já mám taky hlad. Oh. Flop má taky hlad. Tak pojď, Flope, udělám ti bagel. No, děkuju, Amo, to je moc milé. Rajčata, chtěl jsem mrkvový sendvič. Flope, šel jsi pro ten bagel. Mrkev, chtěl jsem rajčatový bagel. Sýr, mňam, mňam. Ach ne, rajčatový džús, kde je moje mrkvová šťáva? Tohle není moje. Jú, hroznový džús. Rajčata. Mrkev? Hej! Máš můj oběd, Pando. Ne, ty máš můj oběd. Já ten tvůj nechci. Tady máš. Na, vem si ten svůj. Hele! Na. Tohle je pro tebe. Či je tenhle? No a co tenhle? Tady máš, Bingu. Tenhle já nechci. Vidíš, tenhle je můj. Ne, ten je můj. Všechno se pomíchalo. Tady je tvoje krabička. Ne, tahle je moje. To je moje krabička. Je na ní zepředu hopity. Tak je moje. Jsou stejné. Pando, tahle je moje. Ne. Hele. Co je to tu za hladový povyk? Co je, Bingu? Pando má moji krabičku a nechce mi ji vrátit. Ne, nemám. Tahle je moje. Víš jistě, že má Pando tu tvou, Bingu? Ano. No, mně připadají stejné. Ve které krabičce byla mrkev? V téhle. V téhle. A kdo z vás má rád mrkev? Já mám rád mrkev. Takže tahle je tvoje. A tahle je tvoje, Pando. Moje krabička na oběd. A teď už víme jistě, která je čí. Co myslíš, Bingu?
Já si tu svoji nespletu, protože na ní mám nálepku. O, můžeme si je polepit? Jo! Můžu dojít pro nálepky? Jasně. Tady jsou. A díky, Sulho. Tak, kdo by chtěl nálepku? O, já. Můžu si vzít raketu, prosím? Můžeš, Bingu. Jakou si vybereš ty? Vyber si raketu. Ne, já si vyberu nějakou jinou. Abychom neměli stejnou. O, žábu. Kvák. Letíme! Kvák. Letíme! Ahoj, měli jsme s Pandem stejnou krabičku. Hele, jenže se nám popletli. A s nimi i náš oběd. Chtěl jsem svou krabičku zpět, ale Pando řekl, že je jeho. A já se rozlobil. Tak, Ama se Sulou nám je pomohli polepit. A teď už poznám, která krabička je moje. Je fajn mít s někým stejné věci. Ale jestli nechcete, aby se vám popletly, můžete je trošku odlišit. Krabičky na oběd, to je Bingův svět. A já na ní mám žábu. Kde je Flop? Nedaleko za rohem jen kousíček, Mrkev chce dnes k obědu králíček. Koukám a vidím něco růžového. O, knížku? Ne. Kytku? Ne. Jasně, už to mám. Tvoje šaty. Jo. Jupí. Teťa. Koukám a vidím něco v barvě oranžové. Lampu. Ne. Něco oranžového, není to mrkev? Hlupáčku, Sulo, žádnou mrkev nevidím. Zbožňuju mrkev. Já taky. Ňam. Chci mrkev k obědu. Flope? Ano? Můžeme si dát k obědu mrkev, prosím? No jasně. Žádnou nemáme. Ale já mám moc rád mrkvové bejgly, Flope. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Můžu jí dojít koupit k Padžetce. Pojďme k Padžetce do obchodu. Já počkám tady, Bingu. Dobře. Počkám tady se Sulou, Flope. Jupi! Jdeme si hrát. Tak dobře. Jdeme si hrát. Ama tu na vás dohlédne. To je samozřejmé. Za chvíli jsem tu. Tak zatím. Ahoj. Ahoj, Flope. Teď jsem na řadě já, Bingu. Koukám. Já pořád vidím něco oranžového. Aha, dobře. Mám mi to říct? Dobře. Jsou to zase tvoje šaty. Tadyhle. To je moje stuha. Teď já. Koukám a vidím něco modrého. Modrý polštář. To není fér, Bingu. Uhadl si to moc rychle. Koukám se... Sulo, teď jsem na řadě já. Ale já byla na řadě jen chvíli, Bingu. Nemůžeš být na řadě dvakrát po sobě. Flope! Flop je v obchodě, Bingu. No co pak? Amo, kdo je teď ve hře koukám na řadě? No, myslím, že je teď řada na mě. Doufala jsem, že mi řeknete, ať hraju na s vámi. Na řadě je Ama. Tak se podíváme. Koukám a vidím kolem něco hnědého. Židli? Bagel! Ne, hádejte znova. Je to Flop. Kde je Flop? Sula myslela Flopovu fotku. Ta to není. Ananasový magnet. Dobrá práce, Sulo. Kde je Flop? Bingu, víš, že je to proto, že ti u Padžetky v obchodě vybírá nejhezčí mrkve. A brzy se vrátí domů. Jasně, že ano. Tak co, prostřeme společně stůl? Dobře. Ano, já sedím tady. To ano. Ale kde je můj hrneček s tučňákem a talíř s hopitým? Vždycky je tu mám.
O, promiň, Binku. Nevěděla jsem, že chceš vždycky ty samé. Flop to ví. To je pravda, Flop to ví. Pojďme hledat Flopa. Jo, třeba už je před dveřmi. Myslím, že ho tamhle vidím. Opatrně, Bingu. Au. A je, je. Au. Au, to bolí. Chudáčku, Bingu. Bingu, pořádně jsi ten svůj králičí prstíček narazil. Pojď sem, potřebuješ obejmout. Chci obejmout od Flopa. Já vím, že jo, Bingu. Co kdybych Flopovi zavolala a můžeš mu říct o svojí bolístce? Ano. A já ti přinesu hopityho, Bingu. Au. Ahoj, tady je Flop. Teď tady nejsem, ale o nic nejde. Nechte mi prosím vzkaz. Flope, tady je Bing. Poranil jsem si prstík. Kde jsi, Flope? Kde je Amo? Našla jsem Flopu v telefon a dělal bzz, bzz. Tak proto ho nezvedl. Nechal si ten telefon tady. O, já chci Flopa. O, Bingu. Flop je v obchodě a kupuje spousty dobroučkých mrkví pro tebe. Ano, dobroučkých a křupavých, Bingu. Myslíš, že už má plnou nákupní tašku? Možná. Mohli bychom si hrát na nakupování mrkví. Dobře. Můžu být Padžetka? Dobrý nápad, Sulo. A ty bys mohl hrát Flopa v Padžetčině obchodě. Přesně tak. Flopa v Padžetčině obchodě. Dobře. Ahoj, Flope, potřebuješ mrkev? Ano, prosím, Padžetko. Spoustu, prosím. Tady máš, ještě trošku. Kolik tahle mrkev stojí? O, 50 korun, prosím. Děkuji, Padžetko. Tady máš. Naschledanou, Padžetko. Naschledanou, Flope. Naschledanou. Flope. Ahoj, Flope. Flopíčku. To je ale při vítání. Chyběl jsi mi a poranil jsem si prstí. Moc jsem si přál, aby ses vrátil domů. A já se vrátil. A tady je tvoje mrkev. Mrkev. Lahodná dobrůdka. Ahoj. Chtěl jsem k obědu mrkev. A tak mi šel Flop koupit. A já jsem zůstal doma a hrál jsem si se Sulou. Pak jsem si skřípl prst do schránky. Au! A Flop tu nebyl, aby mě utěšil. Byl jsem bez něj moc smutný. Ale pak jsme hráli nakupovací hru a byla to zábava. A víte, co se stalo pak? Flop se vrátil domů přesně jak slíbil. Stýskání po Flopovi. To je Bingův svět. Mám Flopa moc rád. Strom. Nedaleko za rohem, jen kousíček, strom dnes sází králíček. Bážíme! Bážíme! Počkej na mě! Páni! Tyjo! No, páni. Bagry! Oh, koukni na tenhle! Ten je ale veliký! Páni! To je přece rypadlo! Jú! Koukni na ta dlouhá kola. Pando! Pando, podívej! Je! Bagr s rypadlem mám nejradši. Páni! Koukni, převáží strom. Může převést cokoliv. Co to s tím stromem dělá, Flope? Nejsem si jistý. Podíváme se. Do díry, do díry, do díry, do díry, do díry, jo! Flope, ten strom padá. Je! Yeah! Jupí! Jupí! Je! Yeah! Zaplnit jámu, zaplnit jámu! Tak. Teď už nespadne. Bagr je nejlepší. Ne, rypadlo je nejlepší. Zdá se, že ten strom pomohli zasadit oba. Vraťte se!
Ne, vraťte se, pane Bagristo. Zasaďte další strom. Ne. Chtěl bych vykopat díru, Flope. A já bych chtěl přivést písek a zasadit strom. Jo, zasadit strom. Jo, pískoviště. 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 Vypadlo. Bagr jede. Proč? Nezahrabávej mi tu díru. Potřebujeme tu místo na strom. Dobře. Je, promiň, Flope. Zahrabal jsem ti tvého králíčka z písku. Ano, zahrabal. Něco ti povím, pando, když mi sem nahrneš trochu písku, můžu udělat dalšího. Dobře. Nezahrabávej mi tu díru. Já jsem bagr. Přesunovat písek je moje práce. Jste připraveni zasadit ten strom? Ještě ne. Nemám hotovou tu díru. A já ještě nemám hotovou hromadu. Tak dobře. Hotovo! Dobrá práce, Bingu. Najdeme nějaký strom a zasadíme ho. Pando, moje díra. Co je? Zahrabal jsi mi díru. Říkal jsem, ať to neděláš. Nechtěl jsem, Bingu. Teď nemůžeme zasadit ten strom. To je škoda. Byla to velikánská díra na strom. To ano. Jsi skvělý bagrista. Ano. A já jsem na ten strom nahrabal spoustu písku. Jo, ty jsi taky skvělý bagrista. Jenomže nejdřív potřebujeme vykopat díru. To jo, díru musíme mít první. Vykopeme si další, Bingu. Jo. To zní dobře. Další díru, já jsem bagrista. Vem, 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 vem. Brum, brum, brum. A já jsem taky bagrista. Brum. To ano. Vem, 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 vem. Brum, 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 brum. Tak jo, hotovo. Hotovo. Jupi, To ano. Teď potřebujeme strom, Flope. Hop. Hlupáčku, Flope, ty nejsi strom. Připadám si jako strom a potřebuju zasadit. Pando, strč do toho flopostromu. To je lepší. A teď ho musíme zahrabat. Rychle, Bingu. Zasadili jsme tě, Flope. Připadám si skvěle zasazený. A teď už nespadneš, protože jsme vykopali velikou díru. A pořádně jsme ji zaplnili pískem. Ano. Bagristi jsou zpátky. Juchu, bagristi jsou zpátky. Tak pojď, Flope. S pandem jsme si hráli na bagry. Já jsem kopal a on zase hrabal písek. Jenomže pak ho pando nahrnul do mojí díry. Dřív než jsem byl připravený a to nebylo milé. A tak mi pando pomohl vyhrabat obrovskou díru. A zasadili jsme flopostrom. Stejně jako skuteční bagristi. Když jste na to sami, můžete vykopat jen takhle velkou díru. Ale když máte kamaráda bagristu, můžete spolu vykopat mnohem větší. Kopání děr, to je Bingův svět. A taky plnění děr. Kouzelné třpytky. Nedaleko za rohem jen kousíček, se Sulou se dnes třpytí králíček. Sulo!
To jsem já. Já nejsem Sula, jsem Výlí královna, vidíš? Sulo! No, pěkná hůlka, Výlí královna. Ahoj. To je moje třpitivá kouzelná hůlka. Proměním tě v žábu. Fuj! Kvák, kvák, kvák. A ty budeš strom bingu. Fuj! Proč? Protože mám kouzelnou hůlku a jsou na ní třpitky, vidíš? Takže ty jsi strom. Minula jsi! Až po tobě, Amo. Děkuju, Flope. Třpitivá kouzla dokážu taky. Fu! Asi kachna. Nejsem kachna, Bingu. Ty kouzlit nemůžeš. Proč ne? No, protože nemáš kouzelnou hůlku jako já. Vidíš? Ne. Musí být třpitivá, aby kouzlila. Pusťte hudbu pro Výlí královnu. Oh. Víla zpívá a tančí dokola. Já jsem Výlí královna a ty jsi Výlí král. Ale jestli jsem Výlí král, potřebuju třpitivou kouzelnou hůlku. Prosím. Prosím je kouzelné slůvko. Můžeš si vzít křídla. A umějí kouzlit? Ne, hlupáčku. Nemají třpitky. S křídly můžeš létat. Já chci tu třpitivou hůlku. Ne. Prosím. Ne, je moje. Ale, co pak je to tu za Výlí rozruch? Sula mi říká, že jsem Výlí král, ale nechce mi půjčit kouzelnou hůlku. Je to moje speciální hůlka a já ji zbožňuju. To ano. Tahle hůlka patří rozhodně Výlí královně. Ach jo. Sulo, neměla bys ve své kouzelné krabičce něco pro Výlího krále? Do ní se může podívat jen Výlí královna. Ne. Jo, můžeš si vzít tohle. To je Výlí bota. Ale vždyť není třpitivá. Potřebuju něco třpitivého, abych mohl kouzlit. Co třeba tohle? To je moje speciální kouzelná kulička. Vyrobila jsem ji. Ach jo. A já nemám vůbec nic. Bingu. Takže Výlí královny umí kouzlit vlastní kouzla. No ne? Ano. A můžou říct Výlí královny Výlým králům, jak se to kouzlení dělá? Ano. Musíš najít něco, co máš moc rád a pokryt to kouzelnýma třpitkama. Tak dobrá. Existuje něco, co máš opravdu moc rád, Bingu? Opravdu hodně mám rád kameny. To máš štěstí, Výlí králi. Mám tady spoustu nádherných kamenů. Pojďme se podívat. Já vám pomůžu. Tak se podíváme, jestli tu máme něco vhodného pro Výlího krále. Co třeba tenhle, Bingu? Ne, ten je moc hrbolatý. Ne. Ne. Hepčík. Tenhle ten se mi moc líbí. Ale nejsou na něm kouzelné třpitky. Ty na něj musíš dát sám. Ukážu ti jak, Bingu. Tohle jsou kouzelné třpitky. Páni. Můžu to zkusit? Prosím, Sulo. Opatrně, Bingu, je to moc kouzelné. Dobře. Dej ty třpitky na ten kámen. Podívej, Flope, dělám si svoje vlastní třpitkové kouzlo. No. Epčík. Na zdraví. Ne. Moje kouzelné třpitky jsou pryč. Žádné kouzlo na světě nezastaví kýchnutí, když se chce dostat ven. Promiň, Sulo. Zapomněl jsem si dát ruku před pusu. Byly to moje nejspeciálnější třpitky. Flope, kouzelné třpitky jsou pryč. Pryč? A kde? Koukni, Flope. Můj kámen je celý pokrytý kouzelnýma třpitkama. Koukni, Sulo. Hele, mám ty kouzelné třpitky i na ruce. A já taky.
teďka, když jsi úplně celý od špitek, můžeš kouzlit i ty, Bingu. Flope, teď tě můžu proměnit v žábu. Fuu. Kvak, kvak, kvak. Kvak, kvak. Hele, všichni jsme kouzelní. Vílí královna. A vílí král. Vílí tanec, vílí zpěv. Ty jsi vílí královna. Já jsem vílí královna a ty jsi vílí král. Špitkové kouzlo je úplně všude. To ano. Ahoj, šel jsem ke kamarádce Sule a chtěl jsem, aby se můj kámen třpitil, abych mohl kouzlit tak, jako to dělá Sula. Jenže moje hebčík vyšlo ven a odfouklo všechny Suliny kouzelné třpitky. A my byli smutní. Ale nevadilo to, protože třpitky se vrátily a byly naprosto všude. Už jsme nebyli smutní, protože jsme měli dost kouzla pro všechny. Třpitkové kouzlení, to je Bingův svět. A teď je kouzelnými třpitkami pokrytý celý svět. Víc. Nedaleko za rohem jen kousíček, koupe se dnes králíček. Mňau, mňau. Připraven, Flope. Není tam pěna. Ne, neboj se, Bingu. Vidíš, ještě jsme tam nedali pěnovou hmotu. Na to potřebujeme pěnovou kachnu. Je, pěnová hmota. Můžu ji tam dát sám? Jasně. Jen ji trošku zmáčkni. Takhle. Můžu jí tam dát víc, Flope? Dobře. Tak naposledy. Dobře. Dost, dost, dost. Víc už není třeba, Bingu. Malé množství pěnové hmoty se promění na spoustu pěny. Ale kde ta pěna je, Flope? No, musíš počkat. Chvíli trvá, než se vytvoří. Já mám rád spoustu a spoustu pěny. Až bude vana plná, bude v ní spousta pěny. Uvidíš. Pojď si mezi tím vyčistit zuby. Dobře. Ne tak moc, Bingu. Cákací kohoutek. Tady máš. A teď tu vodu vytřeme, dobře? Flope. Všude je zubní pasta. Kde, Bingu? Mám ji na noze, Flope. Jo. Vymáčknout zubní pastu může být ošidné. To není hodně bublin. Tady máš. Nepotřebuješ moc, postačí jen malinko. Nepotřebuji moc. Postačí jen malinko. To je ono. Tak a vyplivnout. A vypláchnout. Jo, hotovo. Už je napuštěná vana, Flope? Tak se podíváme. Je tu pěna. Už je skoro plná. Pojď zajdeme pro čistý ručník. Tenhle je celý mokrý a od pasty. Dobře. Bingu. Už jdu. Co třeba tenhle? Můžu dostat ručník s hopitým? Prosím, Flope. Je to tenhle? Hlupáčku, Flope, ten je žlutý. Můj ručník s hopitým je červený. Hele. Je to tenhle? Hlupáčku, Flope, není zelený, ale červený. Ano, už ho vidím. Tenhle. Zbožňuju svůj ročník s hopitým. To ano. Ibrán. Tak si ten ručník vezmeme. Tady je. Tak jo. Hopity. Brán. Pěho. Pěna. Flope, koukni. Jej tu hodně. Tomu říkám pěnová koupel. Tak.
Kolikrát si tu kachnu zmáčkl, Bingu? Jednou. Dvakrát. Asi hodněkrát. Jo, už to tak vypadá. Jen z trošky pěnové hmoty vznikne spousta pěny. Promiň, Flope. Žádný strach, Bingu, o nic nejde. Podíváme se, jak je teplá. Flope, máš pěnový klobouček. No? No, opravdu. Tak jo, teplota je v pořádku, ale je tam hodně pěny. Chceš dovnitř, Bingu? Ano, zbožňuju pěnu. Dobře. Mám tu spoustu pěny. To ano. Nechceš si sednout? Nemůžu si sednout. Jsi v pořádku, Bingu? Jo. Je tu hodně pěny. To je pravda. No, sahá mi až k nosu. Té pěny je tu moc. Tak jo, dobrá, radši vylez ven. Na. Děkuju ti. Udělal jsem moc pěny, Flope. Ano, té pěny je tam přes příliš. Co kdybychom dali trochu té pěny pryč, abys mohl zase dovnitř? Ale jak, Flope? Takhle. Na, podrž v klidu tu sprchu a já pustím studenou vodu. Flope, ta pěna už mizí. Ano, ta pěna se ve studené vodě rozpustí. Běž pryč, pěno. Teď už jí tam není tolik. Tak akorát, Flope. To ano. Můžu si vlézt zpátky? Ano. Tak pojď, to je ono. Přesně tak. Dobrá práce, králíčku Bingu. Ahoj. Flop stříkl do vany trochu pěnové hmoty. Jenže já jsem chtěl spoustu a spoustu pěny. A tak jsem tam stříkl víc. Jenomže jsem nestříkal moc a pěna byla úplně všude. Myslel jsem si, že hodně pěny bude fajn, jenže nebylo. A tak jsem s Flopem dokud tam té pěny nebylo, tak akorát. Občas nepotřebujete moc. Malinko vážně postačí. Pěnová koupel. To je Bingův svět. Miluju pěnu.